křižovatce si musíš dát doprava, ale tam je takový obchod. Vážení televizní diváci, Bereniky Kohoutkové bude... Je to hrozně jako... Charlie Chaplin. Ale ještě musíš na ten kruháč. Já tam přijedu. Protože tam bys nedojel, kdyby jsi jel na ten kruháč. Jasně. Doprava, ale potom... Odvezte jí. Bude to takový hrádný tam, jo, na tom kruháči. Tak jsou stromy a tak, ale to nevadí. Pro mě je to trochu dojemný, normálně. Se bella c'è savore, je notre si captore, je notre si cavore, je la tu la ti la voa. La spinach o la bouchon, sigaretto portobello, serracchi, spagaletto, gelato, latte, l'acqua. Signora Bellasina, voulez-vous le taxi meet? La sionta tu la cita. Tu la tu la tu la wa. La Montia si innamora. Le son t'at cu savora. Le soncia consola. Gela tu la tu la wa. La monta sulla volta, le monta otra volta. Le soncia tu la sonta. Tra la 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 la. Děkuju. Berenika Kohoutková jako Charlie Chaplin. To je hrozný, když si to pamatuješ ten minulý týden, že ta proměna je opravdu obrovská. Charlie Chaplin byl neskutečná hvězda a osobnost. Charlie Chaplin natočil svůj první film v roce 1915 a v roce 1972 dostal teprve Oscara za celoživotní dílo, měl 12 minut, Potlesk ve stoje tam. To je neskutečně dlouho, jo? To je před 100 lety. To je jako kdyby PewDiePie v roce 2072 dostal nějakou cenu. No? To jenom můžete si doma u obrazovek právě, že se díváte celé rodiny, si říct, ty starší řekněte těm mladším, kdo byl Charlie Chaplin a oni vám za odměnu řeknou, kdo je PewDiePie. Lucko? No tak Berenika je pro mě takové milé, krásné stvoření. Charlie Chaplin mi je blízký, protože se narodil ve stejný den jako já, 16. dubna, sice o něco dřív, ale je mi takový nějaký podobný prostě charakterový vlastnosti. Jaký třeba? Mně se to moc líbilo, bylo to úžasné a na tohle číslo jsem se fakt těšila asi nejvíc a byla si úplně skvělá, takže mě si udělala hroznou radost. Děkujeme, my víme. To nenikáte dobře. Dobrý, Berenika Nacimento, figurína 100%, vystoupení Grand Perfecto, tralalalalala. Ty bys to také zvládnul na jedničku. Děkuju. Děkujeme. Aleši. Tak takhle, po tom tvým hodnocení, byť jsi jako zcela vyzvihnul,
Tak teď to vypadá, že to může dělat každý, že jo? To není tak, to není tak. Je opravdu těžký, že tam byly strašně dlouhý pasáže, kdy ta hudba dělala mca. A já vůbec nevím, jak jsi věděla, že máš nastoupit. Já jsem čekal, tak třeba teď. Já jsem čekal nějaký triangle nebo nějaký tajný znamení. Já taky. A nebylo tam, ale je pravda, že Charlie Chaplin byl muž, jehož tvář neměla moc známý hlas a ty jsi mu ho dneska jako vrátila se vší parádou. Přesně. Děkujeme. Berenika Kohoutová jako Charlie Chaplin. Pokud nás chcete odebírat, jakože určitě, tak klikněte sem. Pokud vás zajímá nějaký další obsah, dlouhá videa z tváře, tak to klikněte zase sem. Tam najdete úplně všechno ze zákulisí. Nebo tak jako úplně všechno zase ne, že jo. Jenom ty hezký věci.